Již po 26. se na dvoře v Borčicích oslavoval svátek koní. V krásném prostředí Českého ráje se uskutečnilo tradiční setkání milovníků koní spojené s odborným výkladem a ukázkami úspěchů tamní jezdecké školy. Je to jako každý rok. My to už letos, jak jsem se díval do kalendáře, děláme vlastně po 26. První tato akce byla v roce 1992, takže už máme v tom nějakou takovou rutinu a víme, co nejvíc ty lidi zajímá a co nejvíc děti pobaví. Děláme to každý rok hlavně proto, protože je to jakési stupní antré celé letní sezóny, kdy u nás tady probíhají dětské tábory, intenzivní jezdecká škola po celé prázdniny od začátku července do konce srpna. Zábavný program členů jezdeckého klubu, divácká soutěž, projížďky dětí na koních, to vše bylo zárukou, že návštěvníci akce odcházeli nadmíru spokojení.